Ahoj, pecám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Surviving Mars. Já musím vyřešit nedostatek kyslíku a vody tady u toho našeho domu novýho, který ještě teda není připojen, ale už má nedostatek kyslíku i vody a je zapojen do toho systému, to je fakt hloupý. A my jak těžíme vodu? No my teoreticky by nám mohlo stačit třeba... Bude stačit postavit tohle, ještě počkejte, musíme se teďka se podíváme na tyhle ty dumpingový tyhle. Postavíme to tady. Vypadá, že by mohlo stačit, tak. Bude stačit, když zapnu třetí směnu. Protože jako... Nebude, ona se zvedá ta produkce, co jsme řešili minule, že jo? Ona se zvedá ta produkce tím počtem lidí, který tam je. Takže my budeme muset, protože teďka taky jsem na stěhu nový lidi a ještě se zvedne produkce, nebo spotřeba vody, ne produkce, spotřeba vody. Takže, jak jsme na tom s elektřinou? 9,6. Dobře, elektřina je v pohodě, to nemusíme řešit, můžeme zapnout akorát tady ten a jsme v klidu. Anomálie máme, tenhle ten to zkoumá, dobře, věda, tam jsem něco zadával, ne, jasně, to se budeme muset podívat, drone assembler můžeme postavit, to je super, taky další věc, ono to tady je, že náhodně udělané všechno, ta věda, to znamená, v tomhle pořadí, v další hře se vám to neudělá. Znamená, třeba tyhle si můžou být tady klidně. Což je taky takový jako... Což je prazvláštní, si myslím. A ty tech tree, že jsou takhle jako zvlášť, jako náhodně rozhozený. Si nemyslím, že úplně dobrý. A já přemýšlím, jestli prve teda uděláme ten náš projekt s vodou. Mimochodem, trubky stojí kolik? Kov. Jo, já přemýšlím, že bych vzal, že bych mimochodem teda tady obnovil tohle. A tohle joudu vzal a poslal ho dopryč. Jo. A kolik je tady těch? Máme tady nějaký meší. Vehicle battery low. Kdo zas? Jo, tenhle ten. Dobrý, to je v pohodě. Máme, kde máme tohle? Tady máme tohle. Ty těžíš, co? No tak kapičkej, ale to se ti bude hodit, protože my tě pošleme společně s tímhle. Semhle. Ještě otázka teda, jestli tady nenajdeme vodu, ale to asi pochybuju. To by bylo blíž, že jo. To by bylo rozhodně blíž. Ano. Dokážete si představit, že bychom byli tady v tomhle tom? To by bylo docela nefér, co? A ještě otázka, je možný jakoby vytvořit základnu v jiným, protože tohle je jako mapa, že jo. Je možný. A je to pro mě udělané jako v Astroneer, kde jste měli takovýhle, jakože takovouhle mapu, byli jste třeba na části nějaký planety a vy jste pak mohli postavit raketu a jakoby odstartovat, odletět a přistát na jiný části té planety. A zase jste měli takovouhle nějakou mapu, jo? Takže můžeme jakoby to vzít, odletět a přistát třeba tady vedle zase a odkrýt další část velkou. Asi ne, co? Bych toho chtěl asi moc. Otázka je, co se stane, až... A teď jsem to zapomněl. Sakra, teď jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl říct. There's more to the barren environs of the red planet than meets the eye. A veritable treasure trove of undiscovered knowledge and wonder. So long as you know where to look. Jo, takže se vám odemkli další výzkumy.
Tohleto, další, spousta dalších výzkumů. A... Přemýšlím, co dát dál. Ale co kdybychom udělali tohle? Ono to... Počkej. Co kdybychom se vykašlali na ten náš debilní projekt s tou vodou? A... To je to, že oni nepíšou prostě vokolik. Vokolik to sníží tu spotřebu té vody. To je to. Drasticky, ale úžasný. Co je drasticky? Jako 50%, 60%. Vokolik. Že bychom postavili tohle, měli tuhle budovu, a snížili tím spotřebu vody. Co je tohle? Moxie upgrade. Oxygen production increased. OK, to je taky dobrá věc. Není tady ještě někdo, ještě něco, čím bychom snižovali? Polymer factory, fuel factory, to je super. Ale konečně máme nějaký věci, které bychom jako mohli potřebovat. A to je, já si myslím, že tohle je způsobeno tím, že, jak jsem minule říkal, že ten výzkum je nezajímavý. Že to je prostě náhodný, jo? Že to bylo náhodný a že nám to vyplivlo ze začátku takový jako docela neúplně zajímavý věci. My můžeme ještě postavit ten moisture, hele, vykašleme se na projekt s vodou, vykašleme na projekt s vodou a... Jo, to je moc složitý, moc nákladný. Ono na něj přijde, ale je to teďka asi ne úplně dobrý nápad. Kamaráde, hoď mi to sem, pojď mi hop. Sem hlec. Víte, se na to nejhorší? No, nepíčkejte. Tak, vypni to. Jo, ono to je zaplutý, proč je to zaplutý, když to není proč? Ne o tom, že to je... Já se furt k tomu vracím. Ono ne, že to jenom jako ukazuje se v tom seznamu, ale ono to spotřebovává ty věci, když to není připojený. To je ta hlavní blbost, která tady jako funguje. To není k ničemu připojený. K vodě není to připojený, ke kyslíku není to připojený, k elektřině, ale spotřebovává to. Hele. Jo? 25,6, 1,1, 0,4, jo? 10, 0,1, 0,6. Není to připojený. Není to připojený k ničemu. Proč to bere ty věci? Ach jo. To je fakt hloupost, ale to je jako zásadní bug. 25. den. Jo, ty jsi to rozkoumal, co? Nemáš co dál zkoumat. Hele, pojď se nabít. Tak, tady by mělo být, víte, co bych tady ještě udělal? Oni tady udělali spousta tlačítek. Ale mělo by tady být... třeba kliknout na tohle a zajde k nejbližší možný nabíjecí stanici. Nazdar. Jednoduchý. Tak. Jo. A my máme, helejte se, kolik máme volných lidí. Dva volný lidi. Budeme volat, ne, my musíme teďka počkat v podstatě na výzkum, co? No. Čeho je ten tunel? Au! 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 Ten tunel! Nás prosím pěkně...
jako spojí, by měl být jako... Jakože, to bude zajímavý projekt, ale to si budeme muset přečíst, ale mělo by to spojit jakoby různý výškový, nebo terény s různým výškovým rozdílem, takže to bude zajímavé. Já přemýšlím, co teďka udělat dřív, jestli si nechat poslat suroviny, kolik máme toho. Proč jsme zase v mínusu? Protože není směna, že jo? No jasně. Ne, hele, musíme naplnit tanky, zapni to, musíme naplnit tanky, protože jsme... Tak, všechny směny pojedou, elektřina to zvládá, výzkum máme, dobrý, to bude rychlý snad. Přemýšlím, že jo, co, jestliže si nechat poslat suroviny, budeme potřebovat polymery, budeme potřebovat tyhle z ty electronics. Jídlo máme, jídlo tvoříme hlavně, takže jsme v plusu s jídlem, že jo. Jídlo, consumption, production, no ale protože není směna, že jo. No je směna. Stored food, what the hell? Botanist, 9,8. Optimal harvest. Jo, jakože, aha, ono to zapojí, ježiš, to je asi takhle debilní. Ono to má, že jo, tu sklizeň máte jednou za nějaký čas a do té doby vám to ukazuje, že, jo, tady, food production 7 a 1. A tak vám musela naskočit teďka ta směna, ale v tom případě. Já nevím, tady to funguje, mi přijde, že každá surovina má jinak udělaný ty vzorce pro consumption a jakoby spotřebu a příjem a je to nějaký podivný. Mimochodem, zobrazuje se tady někde... Někde... Tady. Množství zbývajícího betonu. Tak, já bych udělal tohle. Já bych udělal, že tuhle raketu odešleme, jo, na zdar bazar zpátky. Pošleme si novou s materiálama. Víte, co bychom mohli udělat? Máme ty prouby. Takže tohle už necháme. Asi je využijeme. Proč jako ne, že jo? Sector scan. Nazdár. Já je budu syslit a budou mi k ničemu, takže takhle. Necháme si poslat nový třeba. Tohle už necháme doskoumat. A dál co? No dál jsme pěkně, víte kde. Dál, tu si asi nechám, protože to je zbytečný teďka používat. To už jsou pak věci, které jsou jakoby z dlouhodobějšího hlediska. Ty jsi blízko? Nebo ty jsi blízko? Ty jsi rozhodně blízko. Jo, teď by se hodilo tlačítko. No, teď akorát, to je jakože nabít z jiného vozítka, no ale... Ty se furt nabíjíš. Jo, tady to je daily research 100 a ztráta kvůli spolupráci 20, takže vlastně 80. Třetí by měl 60, si myslím. No. Dobře. Tak máme furt dva nezaměstnaný lidi a přemýšlím, jestli s nima něco dělat nebo ne. Asi by to bylo dobrý. Uděláme ten electronic store, ne? Aby tam měli jakože... A nebo tam udělat tohle? Comfort my 56. No available service booth, social, no social shopping, jo? Je to tady rozdělení do těch kategorií, tady services, food shopping, je tady social shopping, že bych
Social, gambling, luxury gaming, social. Máš diner, to je social, tak se uklidni. Social gaming, social, shopping, food. Máme diner na consumption jídla, to asi. Stavíme electronic store. Tak. To bude takový spíš jakože obytnej dům, protože nic jiného v podstatě dělat nemůže. My si pošleme teda zpátky raketu Prom, respektive ta první raketa, kterou si pošleme zpátky, která je teďka na zemi, tak nám doveze nějaký materiály, nějaký suroviny, polymery, electronics. A jak jsou na tom, jak je na tom kyslík, jak to, že kyslík, on je zase vypnutý. Zapni se, tak všichni budete, tu baterky jsou plný, tady jsou baterky plný, že jo. Dobře, to znamená, že my můžeme vypnout nějaký solární panely asi. Furt máme 14,6. Resources are low. 12,6. Kde? Jo, electronics. No to jsou, no, to jsme v řídí, takže to si asi necháme poslat hnedka tu. Anomaly analyzed. Jsme získali 3D machining a stoličku. Okay. Tohle, 3D machining, co to je? New building, machine parts factory, ok. To už máme, to je, máme dvakrát už teďka, jo, nebo? Storage compression. Water, oxygen and power storage capacity expanded by... To je super, je to dobrý. Kdyby to bylo jako úplně super, to asi ne, ale to, je to dobrý. To znamená, že nám, že nebudeme mít 100, ale 150 tanky. Tak, pojď zpátky. Solární panely jsme vypnuli. Dobře, takže my si necháme poslat teda raketu. Co potřebujeme, protože se musíme podívat. Vzhledem k tomu, že opět zásadní nedostatek. Mně přijde, že to prostě nebeta testovali tu hru, že není... Že to jako nikdo u toho nepřemýšlel, když to hráli a zkoušeli a říkali si, hele, tohle by bylo lepší udělat takhle, protože je to příhodnější a není to taková otrava. Potřebujeme polymery, potřebujeme electronics. Primárně. Z budov. Abych si tady vzal papír a tušku, ty vole, napsal si to, nebo já nevím, jako. Stirling generator, nepotřebujeme. Víte, co potřebujeme? Moisture evaporátor budeme možná potřebovat. To bych si možná vzal, hele, moisture evaporátor. Drone Hub 1 máme. Ten bude v klidu. Kdybychom ho chtěli postavit u té nový, že jo, v té části, v tom sektoru, kde je ta voda. To je v pohodě, tohle nic. Polymer factory to může vyzkoumat, machine parts factory budeme mít ještě po druhý, fuel factory v pohodě, ale nic, z tohohle nic. Drone assembler už máme ve vědě, ale s dronama problém nemáme. Moisture evaporátor vezmu jeden. Jeden vyzkoumáme, jeden si přivezeme. Nic. Tam můžeme dávat nějaký blbosti jako sochu, jo? A jak funguje ten service comfort? Jak funguje service comfort? Tady píšou 40, 40, 40, 40, jo? Já mám 66. To znamená jako, že maximum je 100. Průměruje se to. To znamená, že když mám 66 a postavím budovu, která má 40, takže mi to v podstatě jako klesne ten výsledný komfort? Nebo jako jak? Určitě se to nepřičte, nebude to 106. Takže co jim chybí? Relaxace, exercise, social. OK, dva potřebuju relaxaci. Jo, vy se navotravujete. Relaxace. Tak si kupte relaxační folii. Jak je to velký? Na jeden bodík, no. Jenže jeden bodík je jako...
A co ty parky? Ty jsou třeba jezero. To je na 3 bodíky, to v podstatě... Oh. Ale všechny budovy ostatní vyžadujou, že jo... Jo, počkej, relaxace, ale jenom čistě parky a tohle. Aha. No, kromě space baru. To je teda velká relaxace. Jenže na to už nemáme lidi, že jo. Hoši, já nemyslím si, že musíte... A tak zase ráno lidi asi nakupují elektroniku, že jo? Oni tam prodávají ty electronics part, proto nám rychle tak vzmizeli. Aha, oni je tam prodávají. Ty kráso, tak to je masakr. Tak tohle jako žonglování s těma surovinama tady, tak to je ještě brutálnější, než jsem si myslel. To už začíná být lehce překombinovaný teda asi. Mi přijde. Tý bláho, OK. Polymers, electronics, moisture, evaporátor. Budeme chtít něco z tohohle, z nějakých těch vozítek? Ne, prouby možná koupíme nějaký, že jo, abychom to celý proskoumali. Přemýšlím, co dál. Asi uvidíme podle toho, co tam je. Cargo rocket, tak. Já nemůžu passenger rocket. Kolonizace dočasně zastavená, cože? Jo, já potřebuji, aby přežili aspoň ty vole 10 dní tam. No tak to je hezký. Dobře, tebe kámo. Tohle nic. Asi nic. Drony, budeme chtít nějaký drony? Já myslím, že dronů máme víc než dost. Nepotřebujeme ani konkrét, ten si natěžíme. Metals taky ne, food taky ne. Polymery. Kolik polymerů? 20? Machine partu. Hele, něco vezmeme, když už jsme teda u toho. Electronics, určitě 25 asi. Tyhle, 500 milionů. Orbitální prouby. Vezmeme 2. A potřebujeme je? My je nepotřebujeme už v podstatě. Zase, abychom neutráceli zbytečně prachy, že jo? Hele, když už bereme ty machine party, nebo když už je letíme, tak si je vezmeme, ne? Asi. Víte, co já můžu zastavit? Já můžu vlastně zastavit produkci paliva. Protože já teďka nepotřebuju vlastně produkovat palivo, nebo máme do zásoby nějaký tam. Teďka úplně není zbytečný, aby to jelo, necháme naplnit tanky vodou a bude. Možná postavím třetí tank, aby se naplnil. Musím se podívat, co vlastně je potřeba na údržbu tanků, asi metal jenom. Nic jiného by tam být nemělo. Možná vezmeme takhle. To je moc drahý. Dobrý, ale vezmem ty věci, abychom... Transport, ještě jeden. Ale určitě ne. To asi jaký zbytečný. Transport. Ten jeden, co máme, stačí. Dobře, takhle by to bylo. Startuj, kámo, letí to, a jak to přiletí, tak jak to bude tady, tak odstartujeme s raketou a přistane na stejném místě. Tak. Jo, protože teďka máme přebytkovýho paliva 19. Přitom tady máme 29, kde je 10 paliva, jako? Tady, aha. Dobře, takže 29 paliva máme navrch. Až budeme mít třeba 40 nebo něco, tak... Protože 40 potřebujeme, že do lidi, tak to můžeme zastavit tu produkci aktuálně. Jop. No, budeme muset asi postavit něco na tu relaxaci, protože ty lidi fakt jako jsou evidentně nespokojení v tomhle z tom ohledu. Dva chtějí. Takže postavíme nějaký ten parčík, hele, jezírko asi, nebo alejs. No, teď si toho přečtu teda. Ono to je asi úplně jedno.
Jo, a je zajímavý, že malou teda můžeme postavit. A má to stejný komfort jako velká. Building a new home on an alien world. That takes guts to say the least. Co? A v této episodě drive since panorama center byl. Jo, nějaký Brandon Kent má enthusiast trade a já na to ani nemůžu kliknout. Tady. A tenhle se neudá asi. A enthusiast increased performance when at high morale. Aha, to je super. Takže prostě pracuje líp, když má vysokou morálku. Tak, tak jo, no, tak. Tak dík. Small je jedno, hele. Jo, a teď já zase nevím, protože to tady není nikde napsaný, co a jak přidává. Bude pro mě lepší, když postavím malou fontánku, sochu a malou alej, že to vyjde na tři, nebo jednu velkou tady, tuhle tu. To já vím. Nevím, prostě. Otestujeme, no, co se dá dělat, hele. Postavíme malou zahradu. Postavíme malou fontánku a postavíme sochu, tak. Protože prostě, jo, hele, a budeme... Sector scanned. Select a sector to scan. Komfort, 69, jo, tak až to postaví, tak se podíváme. Vybereme sektor na skenování. Asi takhle spíš. Tak. Tak, už je to postavený. Komfort je stále 69. Protože samozřejmě se to nějakým žádným způsobem nezvýšilo, že jo? Vzhledem k tomu, že to je jako asi procentuálně udělaný. Ale už nenadávají, jenom jeden nadává a už nenadává ani jeden. Hele, on se tady jde zacvičit. Grover Simpson, to je jako Homer Simpson. Ahojte to. Oni u toho cvičej, aha. Tak snad jim to bude stačit. Tak jo, loď je na cestě, raketa. Jak jsme na tom s tankama teda? Tady jsme stále jenom plus 2 vlastně, no. Jak jsme na tom s palivem? 35. Výzkum je na tom jak? Bude brzo hotov. Dobře. Popoženem. Popoženem to. Tady máme krásnou zásobičku. Toho. Betonu. Mně přijde, že to nic netěží, ale přitom to těží, ale... Kam to veze? Proč to veze sem? Když tady má... Proč to veze sem, když tady má přímo speciální concrete depot? Co? Ach jo. Tak nic. Bude za chvilku nedostatek elektroniky v obchodě. Protože nám dochází, ale přiletí loď za chvilku, tak to bude v pohodě. No jo, no. Tady nevidím taky nikde, jak je to jako vytížený nebo nevytížený, nebo jako jestli už to mám zbourat, nezbourat, nebo mám to postavit zase teďka tady, že jo. Tady vidím jenom celkovou vlastně, když kliknu na tohle, tak vidím 840. Přijde, že tam je furt stejně. No spíš ono to moc netěží, že jo, rychle, jakoby to je 16 za den a ono těch dnů zatím od té epizody moc... 25 bylo, nebo 24, že jo. Jasně, my máme milestone breakthrough, nebo něco, jak se to jmenovalo, že jo. Jo, breakthrough tady. Tak. A teď se nám zkoumají teda ty naše tady ty vybraný důležitý věci jako biotech, to je ten hygroskopic vaporators, tohle dalším, tohle ani nepotřebujeme, protože v podstatě nezaplníme to, tu loď, tu raketu, ty, i teď nám tam bylo asi 20 tun volného místa nebo kolik.
přemýšlím nad... Vždycky štve, že se změní ta myš zpátky na Windows myš. Proč? Ach jo, přemýšlím nad tohle, ne... Apartments. Many colonists. Jo, prostě oni nepíšou kolik, oni napíšou, že to je hodně. Jo, vy zkoumáte věc. Vy zkoumáte věc. A vy přece víte, co zkoumáte, ne? Když stavím barák, tak přece, nebo navrhuji nový barák, tak přece vím, kolik lidí se do toho baráku jako aspoň baje oko vejde. Když bude takhle, takhle dimenzovaný. Tady ne, tady prostě vám vaši největší a nejlepší vědci, nejchytřejší vědci, kteří vám pomáhají s výzkumem, tak vám řeknou, no do toho se vejde hodně lidí. V tom mě ta hra dost štve teda jako. V tomhle jo. Vyzkoumáme tohle? To je otázka, co budeme chtít dělat dál, že jo? Budeme chtít... Rare metals. Bude potřebovat lidi. Lidi budou potřebovat jídlo, budeme spouštět druhý ten, dome. Bude větší spotřeba kyslíku, bude větší spotřeba vody, bude větší spotřeba v podstatě všeho. Zásoby tanků by se hodily. Tohle nepotřebujeme teda. Tohle taky upřímně jako úplně nevím, k čemu je dobrý, jako jestli přijdou nějaký, jako jestli přijde nějaká zima a budeme to potřebovat. Asi jo. Jestli to je jako třeba v Don't Starve, že vám přijde prostě zimní období, na který se musíte připravit a jinak jste v háji. Tohle vezmem prostě, ten biotech celý. A pak přemýšlím, buď to tohle, nebo tohle. Protože vsadím se, že se nedají upgradeovat tyhle baráčky. Jo, že to nemůžete upgradenout. Mimochodem postavíme druhý tank na kyslík, když už jsme v tom. Oxygen tank. Tak. Protože... Teď tvoříme docela dost kyslíku a je škoda, aby to zahálelo jenom takhle. Tak, loď je připravena k přistání, loď je připravena ke startu, všechno ale uděláme v příští epizodě. Protože dneska už se nachýlil čas ke konci, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Surviving Mars a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.